na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další epizodě Hodně rychlé recenze. Dneska tady máme elektroakustickou kytaru Fender, která je vyrobená celá z mahagonu, teda v podstatě to je taková její hlavní specialita, proto jsem to hned zmínil. Jmenuje se to CD140SCEAM. Abeceda z obrázky. Mohl bych vám říct i sériové číslo, ale to si zjistěte, až si tu kytaru koupíte. Je to kytara, která je vyrobená v Indonésii, stojí v okolo 9000 a dostanete k ní i kufr, což je docela velká věc. Jinak, jak už jsem říkal, je to teda mahagonová kytara, to znamená přední deska, tak trochu netypicky z masivního mahagonu. Luby a záda jsou z vrstveného mahagonu, krk je taktéž z mahagonu a hmatník a kobylka jsou z ořechu. Kytara je osazená elektronikou Fishman s dvoupásmovou ekvalizací, ovládačem hlasitosti a integrovanou ladičkou. Kytara má výřez, takže můžete hrát i nahoře solici. Pojďme si to poslechnout. Zase mikrofon, linka, různě to budeme střídat a vy poslouchat. Měkčí trsátko. Prdší. Týhle kytaře bych řekl, že je zvukově neúplně obvyklá kvůli tomu, že má tu mahagonovou přední desku. Myslím si, že rozdíl oproti klasice, kdy většinou se to dělá z nějakého smrku, tak je ten, že ten mahagon má trošku středovější, dalo by se říct, vřelejší zvuk. Míň vejšek tam je, asi míň basů. Je to takový celý posazený víc do středu. Tyhle ty kytary patří k takovému, sice je to atyp, ale vlastně se to docela často používá, celomahagonové kytary. Do nahrávek je zajímavý mít tam třeba, mít tam jako další barvu. Tady ta kytara je, myslím, docela hezky zpracovaná. Na to, kolik stojí, tak je to prostě super nástroj. Ještě navíc k němu dostanete kufr, takže super. Čau.